OK, takže zdraví lidi a já vás vítám u další pozvánky na livestream, protože ta série bude, to je zdarma opaku, protože tady ta série bude úplně celá v tom, na Twitchi. Jako jsem říkal, bude, teďka už to říkám, naposled vydávám tady to video, kdo to chtěl vidět, tak už to viděl. A bude to vždycky ve čtvrtek v jednu, když to bude možný. Takže, no, to bylo tak všechno, já se na vás těším na streamu, zatím čau.